plní pádů a vstávání, jednou to položí, pak zachrání. A plní pádů a vstávání, a v Těškovicích na pořád spolu třeba klidně i za rok, co vy na to? Rozdělíme každý zvlášť, možná, že jsem tvoje pokání, za řík, který teprv uděláš, do mých snů padáš. Touha tě stráží, do mých snů padáš, a já se snáším, plní pádu a stávání, jednou to boží, pak se krání. Hudební produkce, zábava pro děti i dospělé, hojnost dobrého jídla a hlavně více jak 20 druhů piv. Tak to byl první ročník pivního festivalu Heineken Beer Fest Těškovice 2019. Tuto třídenní slavnost pořádala firma Body and Company ve spolupráci s obcí Těškovice za účasti společenských složek obce. Ahoj Těškovice, jsme kapela Like It, moc rádi jsme si tady zahráli, máte tady krásný areál, doufáme, že třeba zase za rok, pozdravujte pana starosty a vy buďte tak skvělí, jako jste dneska byli. Ahoj. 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 Milé dámy, milí pánové, vážení hosté dobrého piva, dovolte, abych se představil, voně představil trochu, pan kolega, jmenuji se Bohuš Kandrnál, a působím ve Starobrně jako emeritní obchodní sládek, to znamená emeritní, už to mám na háku, jako už jsem starší člověk, už jezdím jenom tam, kde se mě chce, kde se mě to líbí, a tady náš obchodní zástupce Honza Homola říkal, že se mě to tady určitě bude líbit, tak jsem prostě přijel mezi vás. Dovolte, abych vás pozdravil za společnost Heineken, akciová společnost Česká republika. A já bych dneska za tu společnost, kromě toho úvodního slova, připravil pro vás pak po tom dětském programu několik soutěží tematicky zaměřených. Používá se třeba na čištění kovů a je to tedy oxid uhličitý CO2. To, co vidíte, tomu se říká sublimace, neboli přeměna látky pevné na látku kapalnou. Máte rádi bubliny? Věda na vlastní kůži. Tak se jmenovalo pásmo pokusů, které přijeli ukázat pracovníci velkého světa techniky v Ostravě Dolních Vítkovicích. A čistými bublinami, protože je chytáme do jaru. Vidíte, že ten balonek se nafukuje sám od sebe. Zase to je taková ta vlastnost toho plynu, že se krásně roztahuje, když ho zahříváme. Ani do balonku jsem nefoukl a balonek se mi nafoukl sám. Zkusíme si ukázat kouzlo. Jestli bude vidět na světle, sledujte papírek. Sledujete? Kam zmizel? Ne, ono to zhořelo. On to nebyl totiž papírek, byl to takový filtr z nitrocelulózy, z takového materiálu, který velmi dobře hoří, ale skoro nic z něho nezbyde, takže z něho nezbyl žádný popel, tak to vypadalo, jako kdyby se naprosto krásně vypařil. Držte nám palce, jde na to, 3, 2, 1. Takže to byl takový výbuch, kdy my jsme měli ten kapalný dusík, který má minus 196 stupňů Celsia. Nalili jsme tam vodu, která měla 100 stupňů Celsia. Vznikl tam teplotní šok zhruba 300 stupňů Celsia a proto to udělalo takový krásný výbuch. My se dneska pořád bavíme o plynech
a mohli bychom odpálit nějaký balonek. No helium tam není, já jsem říkal, už ten plyn, co tam je, on se jmenuje vodík. Vodík je lehčí než vzduch a je to velmi třaskavý plyn a docela dělá velký bum. Tak, jdeme na to? Zkusíme si tady rozpálit. Hoří. Pozor, 3, 2, 1! Tak, jak jsme na tom? Voda horká. Nalej tam vodičku. Tak. Budeme potřebovat trošku ucpávek, aby to bylo bezpečné. A já se loučím. Takže to byl takový náš krásný výbuch na závěr. No a my se s vámi loučíme, přejeme vám krásný den, krásný pivní festival a užijte si celý víkend a prázdniny a třeba se přijďte za náma podívat do velkého světa techniky do Dolních Vítkovic. Ahoj! Padá ruka, tak okamžitě. Dámy a pánové, já vám děkuji, že vy jste věnovali pozornost této soutěži. Děkuji všem soutěžícím, že bojovali opravdu poctivě a že se snažili. A samozřejmě já vám teď přeji všem, nejenom těm soutěžícím, ale všem, abyste dneska ten druhý den vašeho festu prožili naprosto v pohodě. A těším se, že se tady zase s vámi někdy setkám. Možná, že dožiju. Dejte se moc dobře. A co jsem chtěl říct, hlavně jednu věc, co se mi tady hrozně líbilo, takže děkuji všem těm, kteří se podíleli na přípravě tohoto festu. To znamená od pana starosty a přes všechny ty složky, zahrádkáře, hasiče a tak dále, těm všem patří veliký dík, protože je to mnoho práce. Takže já bych chtěl poděkovat taky panu Sladkovi za soutěže, děkuji pivovaru. No a chtěl bych na pódium pozvat Ivana Lindovského, jestli může přijít. Pojď tady před nás a já ti řeknu, o co se jedná. Všechny složky obce Těškovice, včetně obecního úřadu, by ti chtěli poděkovat. Ještě jednou, moc krát, jako hlavnímu stavivedoucímu a projektantovi posezení u skály a chceme ti předat darkový poukaz. Protože si strávil fůr volného času, tak jak všichni, a ten darokový polukaz je v hodnotě 2,5 tisíce do místního pohostinství a věřím, že si to
ve zdraví užiješ, ve zdraví užiješ. Takže ještě jednou děkujem, děkujem a ti, kdo ještě nebyli ve Skále, zajděte se tam podívat. Je to opravdu pěkný kus práce společenských složek pod vedením Ivana Lindovského. Takže Ivane, moc krát děkujem a můžeš se jít zas věnovat rybářským pochutinám. Já děkuju všemi, co drželi palce a pomohali při této velkém projektu, protože jsem rád, že se něco takového uskutečnilo a jsem rád, že se to bude dále užívat. Děkuju všem a užiju se to. Díky moc. Díky obecnímu zastupitelství. Jsme tady poprvé, v Těškovicích je to úžasné, je to poprvé a my si tady tohleto užíváme, protože pivní slavnosti jsou úžasné. Je tady spoustu piv, je tady spoustu jídla a ti, co tady dneska nepřišli, tak zaváhali. Doufáme, že příště přijdete a těšíme se na vás. Ahoj! Před chvílí přeji vám krásný dobrý večer zde na prvním ročníku Heineken Beer Festu v Těškovicích, akce pořádaná obcí Těškovice a společností Wally & Company SRO. Máme za sebou další vystoupení a nyní nás čeká opět zvuková zkouška a přibližně za půl hodiny vystoupení skupiny Kámo. Takže ochutnávejte dále piva, jídla, užívejte večer. Zatím naschle. Když jsem měl ještě malý kluk, často se mi zdával jsem, že až budu velký jako chlap, budu hlavně dobrý člověk. U toho uběhlo pár let, ale moc se nezapal, ze mě se nemohl vycházet a šlo mi jenom upadat. To nezažil ten nechápe, tak to bývá, tak to je, když nemá člověk rozloží, tak je to prostě zbytečný. Thank you.
noc nejmín pětkrát jí okno otevří druh. Pak v práci šéf se zeptá, proč ty tak rozpalí přídu, že občas hrdě nám tvou donese zakousnou myš. Poznáš až ráno, když se z torze myš v ústech blouzíš. Tak jsme si dobrovolně pořídili katastrofu. Stálo nás do 15 stovek a jednu z brusu novou sofu. Koušeš krábe drása, no prostě je to krása. Tváří se tak roztomile, zvlášť když se mi rejpe v žíle. Mám doma kočku, mám jí rád, je to skvělý kamarád. Jen od té doby, co jí znám, mám ruce, nohy, samej šrám. Dávno už se nemazlí žící, že v rozdraví fajzlí. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku. Ráda dlouze sedá v okně, a nebo ve dveřích. Bůh ví, proč nejradši v zimě, když venku padá sníh. Když pak v bytě máme minus 20, tak nás zahřívá. Aspoň pocit, že v tu chvíli naší krev neprolívá. Oh, mám doma kočku, mám jí rád, je to skvělý kamarád. Jen od té doby, co jí znám, mám v ruce nový samej šrám. Dávno už se nemazlí, žít s ní v rozdraví fakt zlý. Každý den projdu terorem, mám nejspíš kočku s erorem. Děkuji, děkuji.